Dobrý den. Co si přejete? Tomáš Hájek z UDDSV. Kde prosím najdu soudruha Rousala? Po schodech nahoru, druhé dveře vlevo. Děkuju. Odkud? Dobrý den, soudruhu. Tomáš Hájek, UDDSV. Rousal, prosím, posaďte se. Odkud jste říkal, že jste? UDDSV. Ústav pro dějiny druhé světové války. Aha. A co potřebujete? Přijel jsem ohledně toho Kadlece. Kadlece. No, toho zabitého v 39. Nevím, o čem mluvíte. Předevčírem vám můj šéf telefonoval. Nic takového si nepamatuju. Potřebuju jenom dohledat nějaké údaje. Kudy se dostanu do archivu? Naproti, přes ulici. Tak děkuju. Bylo mi potěšení. Dobrý den. Tomáš Hájek, UDDSV. To je mi návštěva. Červinka, těší mě. Četl jsem vaši studii, Opravdu? ale nemůžu ji sehnat. No vidíte. 2krát jsem psal, aby udělali dotisk. Seriózní práce už dneska nikoho nezajímá. Führerova druhá armáda v celé své kráse. Přímo na náměstí zaparkovalo dělostřelectvo. Tady stály obrněné divize a všude okolo pěchota. Führer měl co dělat, aby projel k tribuně. Byl tu i Führer? Nechal se slyšet ještě před válkou, že si dá v Červeném Městě oběd, až bude republika jeho. Ale proč tady? To je jasné. Nejvýchodnější město republiky, navíc průmyslový zázrak. Od Němců to byl geniální nápad, výborný tah propagandy. Když padlo Červené Město, muselo být v celé republice jasné, kdo je tady pánem. Celá okupační armáda na jednom místě. Museli být strašně sebejistí. Vlastně přijel jsem kvůli něčemu jinému. Připravujeme knihu k výročí okupace. Má to být o lidech, kteří padli během Anšlusu. A mě zaujalo, že v Červeném Městě byl tehdy zabit jediný člověk. Nějaký Jiří Kadlec. Co na tom jinde jich padly desítky. Právě, když je jediný, je to hrdina. O takových se dneska píšou knížky. Slyšel jsem, že tady někdo padl, ale nikdy jsem se o to nezajímal. Dobrá, já se vám na to podívám. Škoda, že jste se neozval předem. Můj šéf volal předevčírem na MNV. Na MNV? To mohl zavolat z okna. Zkuste přijít odpoledne. Tak díky. Zatím nemáte zač. Dobrý. Pustíte mě dovnitř? Máte povolení? Nemám. Podívám se jen kousek, nikomu to neřeknu. A něco tam na vás spadne, bude to na mě. Dojděte si pro povolení. A kde ho vydávají? Na úřadě. Díky. Ale dneska už tam nikdo nebude.
hledáte někoho? Ne, díky. Myslím, že jsme tu kdysi bydleli. Cože? Že jsem tu kdysi bydlel. Že jste tu bydlel? Odstěhovali jsme se, když mi byli 4. Vy jste Tomáš. Jsem? Jste vyrostl. Jste podobný na tatínka. Nechcete si dát kafe? Tak děkuju. Rád. To je ale překvapení. Malý Tomík. Bohužel skoro nic si nepamatuju. Mrzí mě to. Když vaše maminka umřela, býval jste u nás pečený, vařený. Hlídala jsem vás, když tatínek jezdil do Německa. Tenkrát jste odjeli tak narychlo, že jsem se ani nestačila rozloučit. Otec dostal nové místo v Praze. Nabídli mu zaměstnanecký dům, vlastně vilu. No jo, on uměl dobře německy. Vy jste měli v Německu příbuzné, že? A jak se má? Zemřel ještě za války. Na infarkt. To je mi líto. A co vy? Hledáte kořeny? Jsem tady pracovně. Připravujeme knihu o okupaci a já mám napsat něco o obsazení Červeného Města. To byl tenkrát zlý den. Bylo škaredě. Plno vojáků, v ulicích tanky, děla. Sjeli se sem z celé republiky, přehlídka vítězů. Víte, když tenkrát v 38. pan továrník odjel do státu, všichni jsme doufali, že se vrátí a pak přijeli tanky a byl konec. Ještě, že to nakonec dobře dopadlo. Dobře dopadlo? Co pak nevidíte, jak to tady vypadá? Fabriku znárodnili a zavřeli. A na radnici sedí ten tady Krousal. To snad. Ale ano, před válkou dělal poskoka v továrně, na nic jiného se nezmohl. Pak měl nějaký malér, tak ho vyhodili, tak začal dělat agitační letáky a pořádal levičácké demonstrace proti továrníkovi. Nebojíte se takhle mluvit? No, co bych se bála? Vždyť je to pravda. Děkuju vám za kávu, ale bohužel už musím. A kam se táhnete s tím kufrem? Mám adresu na hotel. A prosím vás, hotel už je dávno zavřený. Zavřený? A víte co, nechcete spát u mě? To jste moc Mám hodná, volný ale... pokoj po manželovi. Jen tady ten kufr nechte. Tak vám děkuju. Tak jsem vám toho Kadlece našel. Byl to hrázný. Hrázný. Pracoval na přehradě, staral se o přívod vody do města a Bůh ví, co ještě. Narozen 1903 v Holešově, v Červeném Městě pracoval od roku 1928, zemřel 15. března 1939. Zastřelen okupanty při výkonu služby. A díval jsem se taky na tu jeho profesi. Hrázní byli celkem 3, kromě Jiřího Kadlece nějaký Otto Walder a Josef Hoffmann. O tom Walderovi nevím nic, ale Hoffmann, pokud se nepletu, bydlí pořád na hrázi. A nevíte, jak se tam dostanu? Trolejbusem, Cčkem. Počkejte. Taky vás to tak fascinuje? Plány a nákresy. Je tam celé město. Kdysi jsem se v tom prohraboval. Ale čert, aby se v tom vyznal. Našlo se to po válce na plánovacím. Úplnou náhodou. Jinak tam všechno schořelo. Červené Město je jeden celek. Promyšlené dílo jednoho muže. Ale všechno je to pryč. Dneska už těžko pochopíme, k čemu to všechno bylo. Díky. Přijďte zítra. Zavolám do Brna. Po válce tam něco přesouvali. Zkusím taky tu matriku.
Ohledně toho Valdera. Jestli umřel, tak tam bude záznam. Díky. Tak zítra. Dobrý den, vy jste pan Hoffman? My se od někud známe. Měli bychom? Co chcete? Jsem Tomáš Hájek, z Ústavu pro historii druhé světové války. Sháním informace o smrti vašeho kolegy, Jiřího Kadlece. Já vám toho moc neřeknu. Něco třeba ano. Byl jste ten den, co ho zastřelili na hrázi? Ne, službu měl Kadlec. Když jsem ho přišel ve 4 vystřídat, našel jsem ho mrtvého. Ležel tamhle na té lavce. Co myslíte, že se stalo? Jestli tudy prošla německá rota, nejspíš proti ním vyběhl s holýma rukama. Měl tady k tomu citový vztah. Nevíte, kde bych našel toho třetího? Otto Valdera. Netuším, s Bohem. Pane vrchní, prosím vás, jsem historik, píšu knížku o válce a hledám nějaké pamětníky. Lojzo, nějaké pamětníky hledá. Jasně, to jsme my. Vy jste ten Američan? Vypadá snad jako Američan. Proč Američan? Je tady nějaký Američan? Všichni z toho mají Vánoce. Jo, nikdo neví, co tu chce. Rousal je z něho úplně vedle, ale nemůže s ním nic dělat, má vízum nebo co. Počkej. Pán se chce něco zeptat, že jo? No, říká vám něco jméno Kadlec. To byl ten mrtvý v 39. Co o tom víte? Psali o tom v novinách. Jak se vám líbí v našem Zapadákově? Krása, co? Továrník se musí v hrobě obracet. A stejně za to může ten starý kolaborant. Kdo? Rousal. Náš soudruh tajemník. Že, Járo? To je náš Jarin, dělal s Rousalem na plánovacím. Myslí si, že Němcům prozradil nějaké veliké tajemství. Nedělej si z toho srandu. Jaké tajemství? Ale neberte ho vážně. Je na moc. Dobré ráno. Sladíte čaj? To jste nemusel. Nesladíte? Ne, díky. Tak jak jde práce? Zatím žádná sláva. Mimochodem, říká vám něco jméno Jiří Kadlec?
Kadlec? No jak by ne. To byl dobrý člověk. Trochu samotář, ale opravdový vlastenec. Nedivím se, že ho nacisti zlikvidovali. A jak se to stalo? Co? Myslím, jak ho zlikvidovali. To nevím. To bylo nějak na začátku války. Víte, na takových lidech stálo Červené město. Pan továrník si uměl vybírat lidi a myslel vždycky dopředu. Když stavěl novou výrobní halu, počítal s tím, že až doslouží, bude z toho tělocvična. Ze zbytku z výroby dělal hračky pro děti. Jo, to byly časy. Nebýt války, kdy dnes mohlo Červené město být. Tak vám děkuju za snídaní. Počkejte, dám vám buchty na svačinu. To mi nedávejte. Jenom berte. Jste hubený jako lund. Dobrý den. Co potřebujete? Potřeboval bych propustku do továrny. Vy taky? Propustky nedáváme. Já potřebuju to pro studijní účely. Propustky nedáváme. Aha, chápu. Počkejte, kam jdete? Nejste uhlášený. Omlouvám se, ale potřebuju propustku do továrny a soudružka na vrátnici mi nechce vyjít vstříc. Nevidím důvod, proč by měla. Soudru tajemníku, jsem tady pracovně. Pracujete na knížce o okupaci, pokud vím. V továrně nemáte co dělat. O tom, co mám nebo nemám dělat, rozhoduju s dovolením sám. Miluško, můžete sem přijít? Soudruh je na odchodu, vyprovoďte ho. Co chceš? Propustku, no a co? Dej mi pokoj. Kluci, počkejte. Kluci, vemte mě dovnitř. Co za to? Dál nejedem. Díky, kluci, máte to u mě.
tady děláte? Mám propustku. Nebojte, já vás nenahlásím. Anderson. Hájek. Já chtěl jsem se jen podívat, kde pracoval můj otec. Opravdu. Můj otec to tady projektoval. Emigrovali jsme na začátku války. Továrník poslal otce do zámořské pobočky. Zachránilo nás to před lágrem. Vy jste Žid? Nezdá se vám moje jméno? Otec si ho změnil. Židi to ani v Americe neměli lehké. Co dělal váš otec? Nevím, pamatuju si toho strašně málo. Byli mi tenkrát 4. Nikdy jste se pak neptal? Otec zemřel ještě za války. Neměl jsem z toho rozum. Tolik práce a všechno zbytečně. Třeba to jednou zase otevřu. Nerozumíte mi. Existují věci pod povrchem. Druhý plán důležitější než první. Schovejte se. Slyšel jsem hlasy. Sorry. Kudy se dostanu ven? No, pojďte. Tak co vám řekl Hoffman? Skoro nic. To je výpis z matriky. Otto Walder, 3. Hrázný. No, jako nezvěstný. Asi se nevrátil z nucených prací. Ten už vám taky nic neřekne. Trochu jsem o tom přemýšlel. Vojáci přišli ze západu, z roviny. Ale Kadlec byl tou dobou na opačné straně. Třeba měli předsunuté hlídky. Mě spíš zaráží, že nezastřelili i někoho jiného. Neměli koho. Přišli do prázdného města. Továrník měl výborný evakuační plán. Hned ráno přesunuli všechny do kopců. V každém domku byl takový zvonek. Řídili to centrálně. To musel být Führer dost zklamaný. Taková estráda a žádní diváci. Továrníkovo překvápko. S tím vaším továrníkem, myslíte, že to všechno mohlo mít ještě nějaký jiný význam? Myslím něco jako záložní scénář, nebo tak? Včera jste říkal něco o promyšleném celku, ty plány. Kolego, továrník byl sice génius, to jo, ale nesmíte hned za vším hledat záhady. Mohl bych si ty plány půjčit? To nepůjde, z archivu se nesmí nic vynášet. Dám vám na ně pozor. Ne, předpis je předpis. Zastavte se zítra, měli by přijít ty věci z Brna. Můžu s váma mluvit? Skončil. Tam byl Hildebrand, tam byl tento Pešek, Hemele. A Bican. Ale nebyl tam ten Bican, nešvi mě pořád s tím Bicanem. Co přesně dělalo plánovací oddělení? Územní plány, inženýrské sítě, všechno. Stavěli jsme město. Nic víc? Ještě něco. Říkali tomu druhý plán. Co to je? Nastoupili jsme tam s Rouselem až 37. jako asistenti. Dělali jsme jenom na dílčích věcech. Hlavním plánu nás nepustili. A Rousela pak vyrazili. Schoval se tam po šichtě a vlezl do těch plánů. Chytili ho přitom a na hodinu vyhodili. A o co teda šlo? Nevím. Ale bylo to dost důležité, aby se Rouselovi vyplatilo prodat ty informace Němcům.
Máte na to nějaké důkazy? Když vám řeknu, že hned v 39. šli všichni z plánovacího do plynu. Němci zahladili stopy. A Rousalovi nikdo neskřivil ani vlásek. A vy? Nic jsem nevěděl. To mě zachránilo. Byl jsem tam moc krátce. Já ti povídám, že nebyl! Honko, no, Luci, já ti pořád říkám... Co to bude? Já nevím, co s tebou budu dělat. Jsem na odchodu. Jiná hospoda tady není. A platit bude kdo? Říkal jsem ti posledně, že na sekyru už nedávám. Nebyl tam bys. Co já si nepamatuju? Prosím tě, ať to můžu vyjmenovat Honko. Kdykoliv chceš, no tak by tam píš. Jste si jistý, že chcete platit za něho? Ty co tam nebyl? Proč já se nebudu s tebou hádat už? Pánové, to by snad stačilo. Já ti povídám, že nebyl. Kam chcete jít? Spát, jsem unavený. Vy mi nevěříte. Ty plány jsou v archivu. Němci se je snažili zlikvidovat, ale po válce se jedna kopie našla. Kdybych se tak dostal dovnitř do fabriky, všechno to tam pořád musí být. Vím, jak se tam dostat. Ale mám tady úplně jiné věci na práci. Neblázněte. Člověče, věřte mi. Zítra vyjde nás za archivem. Budu tam. Tomáši, to jste vy? Ano, dobrý večer. Zítra. Kdo to pro boha byl? Tak jsem si vzpomněla, když jste se ptal na toho Kadlece. Rousal jednou uspořádal demonstraci přímo před podnikovou bránou. Řečnil o tom, jak továrník vykořisťuje dělníky a já nevím co. Kadlec šel okolo a viděl ho, jak tam řeční, vylezl na tribunu a dal mu přes hubu. No a Rousal stáhl ocas a utekl. Lidi se na to dívali a nikdo neřekl ani muk. A to nebyl Kadlec žádný zápasník. Slyšel jsem, že Rousal kolaboroval s Němci. Neříkejte. Prý jim vyzradil nějaké tajné plány, ještě před válkou. Před válkou? No, to se mi nezdá. Rousal je všeho schopný, to jo, ale že to neumá. A že by vymýšlel nějaké spiknutí s Němci, na to byl moc velký zbabělec. Už jste byl za paní Kadlecovou? Kadlec měl ženu? Teď? Věšíte vlaječky, stavíte pomníky partizánům a na Jiřího si vzpomenete teď, po 30 letech? Chtěl jsem se jen zeptat, co přesně váš muž za továrníka dělal. Chodil na obchůzky v továrně. Myslel jsem, že pracoval na hrázi. To taky. A pak ještě chodil na obchůzky v továrně. A jak se to stalo? Co? Myslím, jak ho zastřelili. To nevím. Začalo se zvonit, že máme jít na kopec. A on, že musí na hráz a já mám jít sama. Že se potom uvidíme. Ale já už jsem ho pak nikdy žil. Promiňte. Váš muž zemřel za vlast, paní Kadlecová. Dobrý. Z Brna pořád nic nepřišlo, počkejte, zavolám tam. Ahoj, Milane. Prosím tě, jak to vypadá? Cože, já jsem nic takového neříkal.
pošli, teď já tady na to čekám. Tak jo, díky moc. Díky moc, měj se. Tak si představte, že tam prý volal někdo z MNV, ať sem nic neposílají. Cože? Nedělejte si starosti. Zítra to pošlou. Dobrý. Tak kudy? To berete s sebou? Jak jste to našel? Kam jdeme? Nebyl jsem tu 20 let. Říkal jste, že všichni z plánovacího šli do plynu. Jo, všichni kromě mě a Rousala. Vlastně je tam ještě nějaký Štrausler, Židák. Firma je hned po Anšlusu všechny posílala za moře. A neskusil jste ho kontaktovat? A jak? Co je tohle? Hráze! Jsou kolem celého města. Proti povodním. Něco pro vás mám. Kde jste to... Vy jste je čornul. Tak je hodlám vrátit. Ručíte mi za ně. Nechcete to nechat na potom? Ty hráze. Co? Nic. Každopádně je to celé k ničemu, protože to nejpodstatnější chybí. Chybí? Jo, 20 stránek zprostředka. Jak to víte? Je to číslovaný. Ale možná jsem něco našel.
Halo, kde jste? To prostě blbec. Co by si na nás vymyslel? To by jsem asi tak lezl. Ještě 2 hodiny a končíme. Máte plán? Poslyšte, ti policajti, to nebylo jenom tak. Komu jste říkal, že sem jdeme? Za koho mě máte? No tak pardon. Zajdem na jedno a pořádně projedeme ty plány. Běžte, já přijdu za vámi. Opravdu nevím, jestli je to dobrý nápad. Co tím chcete dokázat? Pokud má soudruh tajemník čisté svědomí, tak nic. Rousal Alois. Ztráta důvěry. Co je tohle? Vzdělávací kurzy. Firma je pořádala pro zaměstnance zdarma. To je dost, že jste tady. Mám... Rousal neumí německy. Co? Byl jsem v archivu. Rousal propadl z němčiny, neumí německy. No a? Jak mohl prodat plány Němcům, když jim nedokázal říct ani slovo? Třeba si vzal slovník. Už prosím vás, nic neříkejte. Já jsem vám naletěl. Co to bude? Dejte mi panáka. Počkejte. Třeba tam byl ještě někdo, nějaký tlumočník nebo co já vím. Nikdo přece neříká, že v tom měl Rousal sám. Proč by ho jinak Němci nechali naživu? Vás taky nechali. Rousal ty plány ukradl. Já si to pamatuju. Těžko. Když ho chytili, tak ho určitě hned zkontrolovali, jestli se něco nestratilo. Třeba je jenom nafotil, co já vím. Nemáte důkazy. Mně taky jedno, prosím tě. Řekněte mi popravdě, všechny ty kanály, hydranty, propustí. Připadá vám to normální? Ve fabrice na boty. Poslechněte, ty plechové dveře, jak nás u nich začali honit ti fízlové, to je něco hodně důležitého. Musíme zjistit, kam ten tunel vede. Zítra v 11 za archivem. Napijem se. Řekněte mi, jaký byl otec?
Váš otec pečlivý, pracovitý, ctižádostivý, možná až trochu moc. Dokázal vyjít s každým, dokonce i s Rousalem. Vůbec se nedivím, že šel za lepším, když mu nabídli to místo v Praze. Když umřela vaše maminka, všude vás brával sebou. Do továrny, do práce. No, vy si na to nepamatujete? Ne. Vlastně nevím. Pane Anderson! Jak jste to myslel s tím druhým plánem? Co to máte? Papíry po otci. Dejte mi to. Můžu se podívat? Ne. Jak to bylo s Červeným městem? Proč to chcete vědět? Proč to tajíte? Minulost je mrtvá, nechte ji být. Nikomu tím nepomůžete. S Bohem. Mohli bychom se večer vidět? Dnes odjíždím. Pojďte dál. Tak je to konečně tady. Denní záznamy z hráze. Ale nevím, jestli vám to k něčemu bude. Ale ano. Myslím, že jste mi pomohl. Zase vy. Lhal jste mi. Službu jste měl tenkrát vy. Vypadněte. Co tady Kadlec hledal? Řekl se vypadněte! Dobrý den. Co jste dělal včera v archivu?
Strkáte nos do věcí, do kterých vám nic není. Já nerozumím vám. Tak mě dobře poslouchejte. Překročil jste rámec vaší pracovní náplně. Mluvil jsem s vaším nadřízeným. Zítra se vracíte do Prahy. Přišel a přímo se zeptal, já jsem nechtěl lhát. Chápu. Zítra odjíždím. Počkejte, někdo tu pro vás něco nechal. Co jste čekal? Vždyť je to blázen. Dobré ráno. Dobré. Vy už odjíždíte? Odjíždím. To je škoda. Ani jsem si vás neužila. Kdybyste si ještě vzpomněla na něco k tomu Karlecovi, dala byste mi vědět. Tomáš Hájek? Myslela jsem si, že se jmenujete Walder. Prosím. Tak se přece jmenoval váš otec. Voda. Celé to bylo na vodu. Ty hráze. Myslel jsem, že jsou proti vodě zvenčí a přitom měli držet vodu uvnitř. Chápete? Podívejte, tady ty kanály. A tohle. Celé město se dalo zatopit během několika minut. Továrníkovo tajemství. Post. A hádejte, odkud se to všechno spouštilo. A co ta snídaně? Nechal jste se podplatit. Podle plánu jste měli zatopit město, mohli jste zlikvidovat celé okupační vojsko. Roussel na to přišel a podplatil vás nacistickýma prachama, že? Válka mohla dopadnout úplně jinak. Jak jste mohl? Počkejte. Vy jste zabil Karlece. Já? Co pak si to nepamatuješ? Tomáši Waldere? Zeptal ses někdy otce, kde vzal z ničeho nic na začátku války hromadu peněz? Co s nimi udělal? Koupil si vilu? Tvůj otec to vymyslel. Vlastizrada výměnou za německé prachy. Jenže neměl důkazy. Němci by mu nevěřili. Tak do toho zatáhl Roussela. Ten plán je nafotil na plánovacím. O peníze jsme se měli rozdělit rovným dílem. Karlec to nevěděl, práskl by nás. Vůbec tu neměl být. Jenže pak uviděl ve městě vojáky, vyrazil na hráz a chtěl to spustit. Tak ho Walder zastřelil. Druhý den zbalil prachy a zmizel. Žádné dělení. Zmizel i s tebou. Změnil si jméno, abych na něho nemohl. 25 let tu trčím. Ničím je strach, výčitky. 25 let přemýšlím o pomstě. A teď si přijdeš ty? Hajku, jak to, že jste neodjel? Říkal jsem vám přece. Ale soudruzi. Vypadni. Přece ze sebe neuděláš vrha. Máš čisté svědomí, zabil ho Walder. Ty víš hovno o svědomí.
Josefe, neblázni.